víc, chlapče. To je 55 aspoň. Teď ty začínali hrát v 80. letech. To rozhodně. To je herec, docela známý. V nějakém seriálu britským hrál známý, nebo jakoby, který byl hodně slavný. Jako. A má i různý své figurky a takovýhle věci. Ne, to víme o něm, tak já si myslím, že si dáme, že jo? Starý feťák. Jo, jo, jo. Tak počkej, až dotočím. Až dotočím, jo? Nevím. Asi jo, on si vždycky nechá. Na zimu. Mark 16, end of 13.